Připravil jsem pro vás nový kurz Základy SEO a strategie obsazování prvních pozic ve vyhledávačích. Tento kurz vám umožní mít správný mindset u toho, když budete chtít získat návštěvnost pro svůj web. Tu viditelnost, kterou zákazníci v té přednákupní fázi dávají těm vašim konkurencím, protože oni najdou ty jejich weby, že jo? Tak aby vy jste tam byli vidět a vy jste dosáhli toho efektu té známosti v tom vyhledávání a díky tomu, že budete mít perfektně naoptimalizované webové stránky a já vám předám svoje know-how, který je od roku 2006. Za 18 let jsem postavil mnoho webů a dostali na první pozice ve vyhledávačích ne náhodou, ale díky tomu, že využívám svoje znalosti, jak funguje vyhledávač Google, nejen vyhledávač Google, ale i YouTube a další platformy, které vám můžou předat nějaký benefit, který vás může vyšvihnout na první místa ve vyhledávačích. Naprosto nejdůležitější věc, kterou se tady dozvíte v tom kurzu, je, jak ušetřit čas a nedělat zbytečnosti. Co tvořit, co dělat, je toho dost. A jako já často slyším, no jo, Filipe, my tady nemáme čas dělat tolik videí jak ty tady máš 1800 videí, my na to nemáme tolik času, my potřebujeme něco, co bude fungovat, co bude rychlejší, než tady se tady trápit s milion obsahem, jo. A já vám naprosto rozumím a já vám předám to know-how, jakým způsobem ušetřit tady v té věci čas, protože vy se jako první budete zabývat tím, co nejvíc bude fungovat. Nebudete se zabývat tím, co všechno jde dělat. Takže tohle je kurz Základy SEO a strategie obsazování prvních pozic, na který vás zvu.